Ahoj, ahoj, tady je John Sprinter ve svém oblíbeném bitevním křižníku Odin. Zkouším si hrát trochu s nahráváním. Vypadá to, že by to mělo jet. Měl jsem takový problém, že ta kvalita videa, co z toho lezla, z toho nahrávání, nebyla úplně dokonalá. Teda ona nebude dokonalá ani teďka, ale mohla by být výrazně lepší, než byla. Pokud to bude vypadat dobře, tak díky youtuberovi Previmu, který má docela hezký výukový video, poděkuju mu i v komentářích a pošlu jich tak odkaz pro ty, kdo by měli problémy s OBSkem jako já, když to fungovat nebude, tak tohle video smažu a napíšu mu, že to je na hovno, nebo návod. No nic, to je tak jako na okraji, na začátek tohohle videa, pokud máte někdo něco ke kvalitě, pokud tohle to, co se teda budu vysílat, tak klidně řekněte nějaký typy, triky. Jo, ano, je to sice herní počítač, co mám já, ale furt je to herní notebook a furt je tak 3 roky starý, nebo 4, takže vlastně není to dělo za 20, za 20, jo, ale jako není to dělo za 80 tisíc prostě, no. No to je jiný příběh. O co v této hře jde, když se podíváte na rozpis týmů, tak my jsme tady tým 3 bitevek, dvakrát Gaskoně, jednou Odin a nebo osmičky v šestkové bitvě, což je paráda. Není to první bitva, který jsme spolu, už je to třetí. A hrajeme osmičky prostě protože je teďka mise na super kontejner. Je to nejlepší bitva, hraje se to sedmička se sedmičkama s osmičkama. No a kluci teda začali dřív, takže už jsou na posledním úkolu, já jsem na druhém. A to znamená, že já musím nastřílet damage. V předchozí bitvě se mi damage nastřílet až tolik nepodařilo, protože ta bitva skončila, já jsem měl nějakých asi 25 tisíc nebo kolik. Ta bitva skončila rychle, než začala pomalu. Hlavně jsem zkoušel jinou loď, takže to nebylo jako s Odinem, ale zkoušel jsem prostě jinou loď a skončil jsem v desítkách proti Yamatu a podobným věcem. A jsem měl, něco jsem to měl si Weimar nebo co. Prostě. Jako osmičku, co jsem teďka získal přes Vánoce, takže ji jakože vyzkouším a nebyl to úplně nejlepší nápad. Nevím, jak s tím souvisí, že jsem měl na začátku bitvy nabitý Hčka, se jsem se to poslal do boku, ty rpětku. Ať už APčka mám, zas na druhou stranu. Ten rozstyl není až tak špatný na tom Odinu, ale APč se klacopalo něco rychlejší, než jsem čekal, takže ta trefa není úplně dokonalá. Nicméně, mojí misí je v této bitvě udělat aspoň 60 tisíc. Kluci potřebuji nastřílet nějaký jako potenciální poškození, proto jdou víc na kraj do bitvy, aby po nich stříleli, ideálně aby po nich stříleli furt a oni stříleli furt a tak dál. Jo, kluci míněno Nova se Švejkem, všichni jsme ze stejného klanu. No, rozhodli jsme se sobě si navzájem pomoct. Tato bitva je taková geniální ukázka toho, že up-tearing je špatně, dvojitý up-tearing je kor špatně. Už, jak jsem říkal, hráli jsme dvakrát s osmičkama proti desítkám a prostě obrana proti takovým věcem jako Yamato, ještě v kombinaci teda s Pabidou, což je teda osmičková letadlovka ruská, ale nepřidá to, protože zase jako na to už kor nefungují AAčka, protože on to vlastně schodí a letí znova. A nesundá mu člověk ty přídavný letadla, který by normálně si ostatní letadlovka tahala sebou. Ale prostě mám jeden nálet a jde znova. Což na epicentru ještě jako bylo geniální, jako o to víc, že jo. No. Já hraju trošku opatrně, že jsem nevěděl, kde jsou DDčka, furt nevím, kde je to druhý a nevím, kde je ponorka. Vidíme o Jervisu, který je tadyhle, že jo, na E3 a byl předtím tam sputnutý. Tady si mě spotně řešili, že my se navzájem uvidíme takhle, že jo, mezi nejvyššíma bodama lodí. Já jsem si ale nebyl jistý, jestli to je ten Rešili nebo to druhý dél, takže v každém případě nahazuju torpy a začínám střílet po kanonách, protože francouzská loď. Na druhé straně to, co se dělo mezi tím, tak je to, že to Akatsuki sice spotlo lodě a tady no, Noaz, který tam byl a byl donucený se otočit, tak překvapivě koukal, že ty vole, já jsem na radaru, no, byl na radaru, protože Borodino má radar, jsme jako radar nečekali v téhle bitvě, protože byla šestková bitva v pohodě. No nic, no, tak skončil trochu a natankoval se aspoň nějaký potenciální poškození. Řešil jeho přestali bavit stříle do mě a střílí do Gaskoně, která je bokem, což Švejka, která je za mnou těžší, protože on potřebuje sbírat potenciální poškození. A je to
je momentální důvod, proč já mám 37 tisíc potenciál, že jo. Vyschylil po mně, ale ne, že by to něco dělalo. Ten na moment má taková trošku blbá chyba ode mě, jsem byl poslat ty torpéda a točit bokem k němu a ne stát bokem k tomu bordelu za Vladivostokem, po kterých vím a vím, že budou koukat a já jsem si chtěl ještě jedno vystřelit, protože pak už nestihnu dotočit kanóny. Ale měl jsem mít ještě torpédům a sekundárkám, protože těch 17,5 tisíce je jako hodně. Bolelo to. Ještě mě tady otravuje Rimjot, což je samozřejmě skvělý, jasně, vole, to je šestková letadlovka. No ale, a to je jedno. V jednom případě mám sekundární dostahu Queen Elizabeth, kterou se mi podařilo nějakým způsobem zapálit, nebo jsem zapálil tam bylo Vladivostok, nevím. Možná jo, nevím, kdo jiný by to zapálil. V jednom případě vyhrajem si i Vladivostok a budu se věnovat tam panu Brodinovi. Mým úkolem je nastřílet asi 80 tisíc, říkám, jo, takže už se jako docela blížíme a pokud dám to Brodino, tak jsem spokojený a ten raž dovnitř to prošel. Mindset je AFK od začátku, takže samozřejmě nahlásit, reportovat a tak dál, pokud máte tyhle lidi hlašte, to je na jednu stranu jasně, oni mu jako chybí, to je co lidi, kterým jako dojde, který se spadne hra a tak dál, no to je to prostě blbý. No. Jo, kdo si všim ohňostroje, tak ano, pan Litiens se aktivoval po 100 zásazích, protože samozřejmě je to prémiová loď. Zásah od letadla, od torpéda, od torpéda samozřejmě od Rigio, to je geniální, je to těšil, není to hezký, nemůžete s tím vůbec nic dělat. Je to šestko, ale letadlo a stejně to bolí jako prase, prostě. No, ale ti s dalšíma letadlama prostě, a říká to, jak to dělá, a on je tamhle 9,8 kg ode mě. On prostě má ty skilly nasazený, takže má prostě on stál 10 kiláků ode mě na moři a já ho nevidím. To je prostě strašný. Naštěstí o nějaký letadla trochu přišel a třeba ho to na chvilku přestane bavit. Protože se tadyhle věnovalo Akatsukimu, ale já jsem se díky tomu dostal sem do boku. Celou dobu si hlídám jeho kanóny, aby mě neublížil. Koukám kam míří, na bitevkách obecně se vyplatí samozřejmě koukat kam mířej. No nicméně my máme splněno, že jo. Když tady se označí ten kill count, tak máme 122 tisíc, což je výrazně víc než bylo nutný. No a no jo, ale torpéda. No jo, jenže to jsou torpéda od Jervise, na první sádku minul. Protože tomu došel dosah. A druhá taky skončila, neštěstí. Jo, evidentně posílal, když plus mě řekl dám a otáčel se. Vždy to není jednoduchý, jo, on je sedmičkový dedečko, takže jenom jeden týr pod náma, ale zrovna ty brdi nejsou úplně dobrý torpédový lidi. To a jeho vidíš, že prostě relativně blízko zkouší samozřejmě aspoň zapalovat, když mu to nevyšlo. On má ty krátký kouře, takže mu to jakoby vyjde. Já nevím, jak dlouhý má reload torpéd, v každém případě blížíme se k tomu kouři, takže není vůbec problém zapnout si bučkem hydro. Ale se točí bokem ta Elizabeth, navíc možná dožene v letadlovku, no vidíš, tamhle je zrovna. Takže samozřejmě ty APčka se vyplatí v tomhle momentě víc mít nahozený. Citadelovat ze zadu letadlovku není až takový problém. A začínáme. Sbírku zvadlých růží, respektive sbírku medailí, která se pomalinku začíná nabíhat, což je tady krásný sled tří medailí po sobě. Nejsou poslední, spoiler, ale jednak velká ráže, která je jasná, jednak úderný tým. Už tenhle moment, prostě po 9 minutách by to jsme nastřílili dohromady větší damage než půlka enemáckých hitpointů celkových. To je strašně moc. Já vlastně tři osmičkový bitvy, no. To co máme je generální ofenziva, zničit lodě tří různých typů. Kterou jsme tímhle s tím načli. Protože letadlovka křižník. Letadlovka. A co teď s náma, jo? Když se pojádáte nastavit ty bitvy, my ještě jakým plujem skrz tu základnu, tak je to jednoduchý. Jo, do toho já jsem tady
pěšné spojence, už mám zase u poškození 6 lodí, taky aby ne, že jo. Člověk tady zase aktivně účastnil tím, že zabil DDčko. Tudíž začínáme sbírat teoreticky zdroje na druhou generální ofenzívu, že jo, což je jako není tak těžký. Jo. A já tady mám brcať za kolu, takže jako můžu. Člověk už mě teda nepodpoří, protože ten červis se mu stihli dobít torpéda. Což je škoda, mohlo to být jako královská jízda. Nicméně, to je život. Za kola přežívá. A já víceméně si tady můžu... Já si musím vybírat cíle. Tohle je... Jo, je tady otázka, dalo by se to zahrát líp, dalo by se to zahrát jinak, dalo by se teďka zastavit a nedělat nic a bombardovat to sekundárkama, dalo. V ten moment samozřejmě asi nejlepší cíl by bylo soustředit se na ten Tirpitz. Já tady tak jako klíčkuju kvůli torpédům a bude mě to tady stát nějakých poměrně nechutných hodně hápek, což jako by dostane, v finále mě to dostane, nebo je to jedna z věcí, co mi prostě může v té bitvě umřít. Tož jsou to dvě chyby, jedna byla tady na ten Vladivostok, nebo Robino. Na spoiler, ale to umřu. Ale nebude to levný. Jo, právě to je prostě podcenění toho trpice. Jinak, ano, torpédu jsme uhnuli až na jedno jediný. Na druhou stranu opravy byly připravený. Zapálený jsem nebyl a teď toho nebolej tolik. A co nedorazí hlavní děla, dorazí ty sekundárky, takže to je výška plus koordinovaný útok. Jedna divize, máme 7 kg dohromady, z toho já 4. Jo, říkám tady, teďka vidět, jako, že jsem bokem ta Pensacola, mě sice jako dává nějaký poškození a jo, teď si hraju dobře, jo. Dělal co mohl, ale prostě pro ty 6 jednotlivce, to nemá, to se stále netrefilo. Já se k dalšímu hýlu nedostanu, takže když už to letí, tak tam pošlu. Zapl jsem všechno, co šlo, aby tam zůstal vyset stíhač a spotoval, abych odhalil případný torpy, kdyby šli. To je prostě fajn dělat. Podařilo se mi sundat Pensacolu, ona mě teda sundala zpátky. Říkám, můžu si za to sám. Nicméně, do kolek se to přidalo tady Krakena, protože Pensacola byla pátá loď, co jsme zničili. Zároveň máme druhou generální ofenzivu, protože zase, jo, po té, co jsme získali tu první, tak šel Jervis. Šel ten Tirpitz a teďka šla Pensacola, což je další trojice lodí, každá jiná. Nic proti ničemu. V ten moment, já jsem naprosto spokojený, 185,5, že jo. Máme tady takovouhle sbírku. 5 kg a nemákům zbývají 3 lodě. Až to by mě, kdybychom to prohráli, ale v ten moment už pořádně není jak. Furt mi žije ještě jeden kolega s osmičkou. Tu mít Elizabeth musí být schopný dostřílet. Tady se mu teďka začíná nabízet to skanem. Nebo je nabízet, že ono jde po té ponorce, kterou spotlo. Což samozřejmě je ponorka, která se zanořila. Tak jako nespotuje, no. To Skane hraje dobře, jo. On ten Novas jako... Novas nevím, proč jako zkoušel kepovat. Díky tomu si vyžral torpéda, začal se bát, že umře. Či jsem mu jistil, že to je Skane, na to neumře. Nicméně ano, to, že zastavil, tak ve finále jeho stálo dost hápek a může ho to ohrožovat. Ponorka se vynořila a zkouší tadyhle potopit torpédama na blízko Skane, to se jí teda nepodařilo. Leč. Samozřejmě tady nějaký sekundárky a hlavní baterie, tak nebyl takový problém. Tady Mogami aspoň potopili tu nanemáckou ponorku. Skáne potopilo samozřejmě tu naší, ale jako za tu cenu, že nová smaže, tupěk se zkouší otočit, ale jednak sekundárky, jednak hlavní baterie dovršili tady krom bok po boku. Když jsme poškodili jako 10 z nepřátelských lodí, aspoň o 20% jejich normálních hitpointů, tak i bratři ve zbraní. To byl jeho druhý kill. Skane, bohužel pro nás a bohužel pro něj, mohlo to být ještě víc.
tak se mu jim podařilo poslat víc torped a díky tomu, že ty torpéda se vrchlí a předtím tam byla skempil trošku. Já se nemohl to tušit, ono nebylo spotnutý do té doby, takže to není jako přímo chyba. Nějaká jako velká, záměrně blokoval body, je to dobře, dělal to dobře, jo. Nicméně ano, mohli jsme se pozbírat i desátý kill naší té bitvy, v ten moment jsme na tom tak, že máme, já mám 5, oni mají po 2. Jo, jediný další kill, kdo tady jsou té bitvy, tak má to Mogami, která potopila tu ponorku a ještě jednou něco. Nevím co, to je nějaký ten křižník, nebo co to tady bylo, protože... Možná ty dvě ponorky, možná má obě dvě ponorky, protože my jsme... Ty ponorky jsme nepotopili ani jednou, takže ta Mogami má na svědomí obě dvě ponorky. A jediný, kdo si přidá ještě další kill, je tady McKenzen, který... S plnýma hitpointama, nevím jak to udělal. No, tak si tady dostřílí Queen Elizabeth, která skončí první z nemáckého týmu. A ne kvůli tomu, že žila nejdýl, ale kvůli tomu, že střílela do osmičkových lodí. Dlouho. My jsme jí, to je jediná, co jsme nepotopili, furt byli nějaký blíž. Tolik bitvy. Takhle to dopadlo a teď uvidíme, jak kvalitní ten výsledek bude. Já doufám, že vás to bavilo a zase někdy.